Tak minulý pátek jsem strávil na Šumavě mezi Rensteinem a obcí Horská Kvilda, kde je známý kopec Svojše, 8,7 km, 550 metrů nastoupáno. Pro mě to byl úplně ideální trénink, kdy jsem potřeboval strávit hodně času na kole a nastoupat co nejvíc metrů možných, takže já jsem jel 10krát a myslím si, že toho bylo až. Momentálně mě čeká příprava na srpen, kdy všichni věříme, že se odstartuje sezóna. Je možný, že už 18. července bych se objevil s českým nároďákem na závodech v Čechách. S tou partou, jako je Zdenek Štybar, Pepa Černý a další kluci, kteří jezdí za repre. A mohli jsme objet pár českých pohárů, než opravdu se rozjede ten velký kolotoč ve World Touru. A tam pak doufám, že budu vybrán na Tour de France a následně na Ardenské klasiky. Mistrovství světa je velký otazník, protože ten se v půlce června se upřesní, jestli bude ve Švýcarsku nebo bude přesunuto na půlku listopadu do Kataru nebo do Saúdské Arábie. Tady ta pandemická situace mi dopustilo toho, že jsem dokázal být doma 3 měsíce, což se mi nepoštěstilo asi posledních 25 a 20 let v tomhle období. Takže jsem se mohl věnovat i holkám a Anička začala jezdit na kole. Takže dokud měla kolečka, to bylo fajn, ale bohužel teď bez koleček je to o tom, že člověk za ní musí sprintovat a ona je beran, takže s ní to je hodně složitý a vysvětlovat jí, že má používat brzdy, úplně nefunguje. Takže čekáme, kdy se kde rozstřelí.